Riccardo Mapparti. Ahoj! Ahoj, to je paráda! Čau, Richarde! Ahoj! Tady je Suchoš! Prosím? Prosím? Já tě neslyším, Ríšo! To jsi ty, Richarde? Ne, ty vole, kdo to asi je? Jo, teď tě poznávám, to jsi ty! Čau! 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 Ahoj! Ahoj! Čau! Čau! Ahoj. Co blbneš, ty vole? Já neblbnu. Richarde? No? Já už tě zase slyším hrozně blbě. Nazdár! Čebu! Jsi dobrý. Jo, jo, jo. Ty vole. To je ázes, ty vole. Cenovýho! Cenovýho? No, tam se cenovýho! Nevím cenovýho. Moje. Nic není novýho v podstatě. Richarde! No? Kdo to přišel? On. No ale kdo to je? Nevím, vole. Ty to nepoznáš? Nazdár! Dobrý den. Můžu teda takový dotaz na začátek, jak máš víte? Mám? Super. Tak to jsme už v podstatě připraveni. Můžeme začít, já jsem připraven. Vejce? Ano. Moje? No, tak jako určitě můžou být i vejce sousedky, pokud má vejce. Moje sousedka má vejce? Nemá? Myslím, že ne. No tak to je v kateli nebo... Nevím, tak to je v koubě třeba. Co je v troubě? Co je v troubě? Co je v troubě? Něco je v troubě? Vy jste říkal, je to v troubě. No v prdeli se prdím. Ahoj. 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 Hele, prosím tebe. Ty vždycky přineseš dobrou náladu, vy? Jo. S tebou je radost bejt. No jo. A tě mám rád. Jo, to možný. Moje máma tě měla ráda. Jo, tvoje máma. Tvoje máma. La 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 la. Cesta byla dlouhá. Strašná.
se to bylo dlhé podsuvé. Strasně jsem dlouho jsem šel. Dlhá byla ta cesta, to si potěhněm teraz. A odkud jsi? Ako? Odkud jsi? Si už úplně přesně nepamětám. Myslím, že mám vyrobil čas, jsem z Číny. Z Číny? Čas jsem z Číny a potom zložili tu čeká, ale kameru mám z Tajvanu. Ty si to natáčíš, jo? Ty si to natáčíš. Takže já si dělám takový videa domácí. Ano, dalo by se to tak povedat. A pouštím si je někdy. Já si myslím, že jednodenně je to jedno z najkrajších dovolenkových videí, které máš nahrát. Výborně. Jsou tam i zvířátka na videu. To teda jsou. Co tam ještě tak jako může být? Děti? Bože můj, v nějaké možno podobě, to jsem o tebe nedusil. A tohle teda je, jej! Já si to natáčím na video. Třeba, mám tam natočený třeba člun. Možem něco? No. Já jsem furt tady, Geňo. Počkej, teraz má ještě nemáš, teraz má nemáš, a teraz má máš. A... Teraz jsem tam skoro komplet. Já mám něco s očima. Nemohu sloužit. Mám... Ty jsi zvyklý teda na cokoliv, na všecko, jo? Hele. Co? Ty jsi zvyklý na všecko. Taky hej, počkej, vole! Já na tebe mluvím a ty mi neodpovídáš. Já se tě mám bát? No jo. Mám z tebe strach? No jasně. Povídám si s tebou? A proč si nepovídáš se mnou? Budu si povídat. Mám tě... Hej. Hej! Má nám povídat. Tak jinak. Jseš tamhle ten pán, vole, nebo co? Dneska mám dobrý den. Yes. Hej, Jošávě! Hej, hej, hej! To byla taky nápověda? Jo! Ty vole, to si budu radši povídat opravdu s tebou, ty vole, ahoj! Teď mluvíš na mě? Ano. No to je taky konečně. Prosím tě, nemáš vejce? Konečně! Konečně! Konečně co? Konečně! Konečně! Ty už si zase nepovídáš se mnou, vy? Ty vole, když mi... Geňo, tady je suchoř! Co? Vidíš mi co? Geňo! No! Tady je suchoř! Můžeš si se mnou do píči už povídat? Geňo! No? Byli jsi prdel! Yeah! Ty děláš něco, co se zatkil. Tak samozřejmě, že já mám radost takých věcí, já se těším, a jsem velmi pozitivně naladěný. Já jsem naladěný velmi pozitivně, něco jako Sisa Sklouska, poznáš ji? Poznám. Tak to máš štěstí. Že si jsou ty vole, Sisa tě zná? Ano. Znají tě lidi? Ano, vela lidí má pozná, je tu některý má pozná. Poznají tě i zvířata? Tak toto úplně přesně. Já si myslím, že asi aj ano, no.
Já jsem jakože velmi nápomocný, musím povedať sám za seba, že já jsem velmi nápomocný. Já viem pomoc i z tých, a viem aj odhaliť. Brúčnosť! Viem prečítať krátko tomu budúcnosť. Prečítaš, takže ja ti dám dlaň a ty mi z ní vyčítaš budúcnosť. Keď mi dáš dlaň, tak ja ti tam niečo nechám. Takže ty niečo necháváš na dlani. Akože nie je to úplne štandardný postup. Keď mimo štandardných postupov by sme si to povedali takto, že to chcete nie ako videozáznam, ale akože to chcete mať na ruke, tak budem vám to nechať aj na ruke. Když to budú mít na ruce. Ano. Budú se ke mne slétávat včely? Myslím si, že veškerý hmyz z toho. Takže jsi nějaká lapačka na hmyze. Kdy se stanete lapačkou na hmyze, já vás obdarujem, ano. Ty mě obdaruješ a přečteš mi budoucnost. Když to budete mít na ruce, tak bych prosil, aby se tam nepřidával mě, protože by to mohlo. Takže to nebylo zbytečně moc velký. Takže já to můžu třeba dát rodině. Takže co, pardon? Třeba bude mít radost, když bych tebe vzal a dal tě třeba svý cezi k narozeninám. Obávám se, že by vás považovala za chuja. Jo. Takže nejseš dárek nějaký jistý. To by se, jakože, může to být, jakože v jistý kruh, by to mohlo být považované za darce. No. Vylejzají mi oči z džůků, to mi vylejzají jenom... Ty jsi něco řekl s konečníkem. Aby to bylo na úplně, tak to je jakože startovací linie. Kolonoskopie! No, prsty, vole, nebo co, vole? Akože koleno, takto, kolonoskopia je, akože... Boj... Jo, ty jsi ten slahoun! Nie, ta kamera! Nie, nie, to je, to bol taký fórik, ako v podstate, že sa tam objaví všeličo vnútri, ale ako, ja veľa... Ja... ale... Ja, akože takto, kolonoskopia je akože sofistikovaná technologická forma toho, čo ja dokážem, ako tiež, prosím. Ja sa, akože, vieš čo, ja potrebujem... Chceš násada od lopaty, vole? To je levnější variant. Vodná násada od lopaty som. Vodná násada od lopaty. Vodná... Násada od lopaty. Vodná, seko. Vodná. Vodní dýmka? Tak jak bych ti pomohl, aby je to fakt nechutné a nevím, co to chcem povedať. Akože, keď idem dnu, tak jsem voda, keď idem von, tak jsem tak trochu čaj. Jako nápojový automat. Tak ty... Hází to tebe mince? Tak to pěkně město nikdo nepovedal. Jsem nápad, nie, to nie, to jsem způsobně. Akože jsem velmi, velmi jsem užitočný, musím povedať, že... Jsem velmi užitočný, například... Jsem velmi užitočný. A došlo sa na mňa už veľmi dávno ináč, mimo, veľa, v jednom období sa dokonca mnou liečili mnohé choroby, že nic sa, no to je prásko, ho hneď, hneď tam a šup. HONEJ! Co je v zadku, ty vole? Keňo? No? Keňo? No? A je máma.
telefon. Ještě dva ty vole. Pojď sem, hele. Přišel jsi sem za mnou, zpíval jsi. Ty si mě necháváš na konec, až jo? Honey! Co ty? Ty mi poroučíš, jako? Ne. Říkáš hady, no. Já hádám. To přišlo málo. Ty mě dáváš pozor na mě. Tebe můžu mít na ruce. Můžeš. A když takhle rozstříkneš se. To je. To jsme neskoušeli. Když jednou tě... jsem spadl ze 3 metrů a odrazil jsem si paty. Takže jsi něco jako kaskadem takový. Ano. Dá se vidí, že jo? Odrazil jsi paty, když jsi spadl ze 3 metrů. Co ty, co nadrženýho? Nadrženýho, něco vykastrovanýho? To je to možný. Že tě vykastruju taky? To nic není, vole. Spadneš ze třetího patra, máš odražený paty? Jseš vykastrovaný, vole, zpíváš? Já jsem neřekl ze třetího patra. Ze 3 metrů! Zvíře seš. Proč děláš? Abych se neslyšel. Ty vole, vy, co seš? Vyskytuju se na Plzeňsku. Teď jsem se podíval do Wikipedie, než jsme se vyšli. Ty jsi na Plzeňsku. Jak jsem se vyskytoval údajně na Plzeňsku, psal na Wikipedii. No. Jsi čert? Ne. Ne. Jseš na Plzeňsku nějaká? Já. Víš, že na Plzeňsku se vyskytují čerti? To si příště zadám taky. Vyskyt čertů. Ty si něco zadáváš. No. Ty jsi vyhledavač. Ne, já jsem si to Richarde zadal, když jsem se šel převlíkat do toho kusmu. Protože my se známe, že si říkáš Richarde. A ti musím teda znamenat. Ne, my se známe od 16 let, když jsme se potkali na konzervatoře. A to mám háda? Nechceš si říct prášek? Ty se vyskytuješ na Plzeňsku. My se známe od 16 let. No, my dva. My dva? No. Já vím, ale nevím, kdo seš, takže... Já jsem Michal... Michal, který si vzal na sebe tohle, tohle, podíval se do Wikipedie, kde se vyskytuje ta... Věcička. Ta věcička, kterou tady teďka jako znázorňuju. Jo, takhle. Takže už tomu rozumět. Seš nejvíc na Plzeňsku. To znamená, co je na Plzeňsku nejvíc? Ty. My. Ještě kramuši. Jsi nějaká ožralá parta kamarádů? Asi říct, že ano. Jo? Chlastáte jako hodně. Asi je to možné. Jo? Studníky tady jako... Studníky pijete, tam? Jako srnky na čou do studně. Takže ty znáš srnky? No, sám. Znáš srnky, kamarádky. Holky, pojďte na Marce do studně, my co pak možná. Dá se to taky. Dá se to taky. Super, no. Že piješ prostě jako po srnkách. A když tam lehčí medvě, tak to jako kořálka. No. Akorát, že medvědi nejsou na Plzeňsku. Nejsou. Medvědi jsou jako medvědi. A že nechcete nebo že nemáte? Nemáme medvědi na Plzeňsku, jak jsem to říkal. Jasně, takže medvěd nejsi. Já bych se medvědky nejskočil, 3 metrů a odrazil si paty. Jsi odvážný medvěd. Nejsem medvěd, teď jsem ti řekl, že ve Wikipedii píšou, že se vyskytujeme na Plzeňsku. Vyskytuje se kurva medvěd na Plzeňsku. Co si tak jako Richard myslí? To kurva nevím, že jsem to nevyhledal, ty vole. Tak jenom co ti říká, tak jako. Medvěd na Plzeňsku nemůže. Tak už neseš medvědy. Pojďme zpátky k těm srnkám. Jseš u Tůňky.
Hele, tam je hezky. Chceš jenom napít? Je hezký odpoledne. No. Svítí sluníčko. Jo, jo, to možný. Já si tak sedím na větvi. Ty sedíš na větvi? No, no. Takže ti není dobře. Ty ty zlá. Proč se když někdo sedí na větvi, že mu není dobře? Nebo co třeba myslel, že o, mě je blbě, vylezu si na větvi. Na chvilku se posadím. Takže tobě není dobře, když sedíš na větvi. Co ty říkala, tebe nebuď tak na větvi. Jsem jednou v neděli takhle, jako byl úplně v pytli, jo. A bylo taky jako krásně sluníčko a říkal si, jo, půjdu do nějaký buchty. Já bych co chápu. Takže se kurí všechno. Já jsem většinou jako věrnej, že když jako zůstanu, vždycky zůstanu u jedné buchty. Tebe můžu stačit do buchty. No, tam do buchty, jako když mě stačíš do buchty, tak... Má radost ta buchta. Většinou, jo. Mám tě vlč, mám tě vlč. Já jsem takový jako sofistikovaná Viagra pro tu buchtu. A mě bys pomohl? Jako ke klistýru možná. Ty seš na Plzeňsku nejvíc. Protože tam jste. Sedíš na větvi. Co sedí na větvi? Máš křídla? Nemám. Nemůžeš sedět na větvi, protože máš křídla, vole. Tak si neodrazil paty, že jo? Tak jsi odletěl, že jo? A ta větev je jak vysoko? Prosím? Jak je vysoko? 3 metry. No. Když jsem jako na Borovičce třeba, že jo? A vejš nevylezeš? Jo, vylezu. Jo. No, tak jsem si vylez prostě jenom tady na tu větev, prostě se podíval jako... Jseš pohádková postava? No jo. Proč, vole, leze karkulka na větev? Je správná otázka. Ti takhle sedím, víte, najednou koukám karkulka vedle mě. Ty vole! No, nazdrav, hej, dej mi 5. A sežral si babičku? No, já nežeru babičky. Babička sežrala buchtu. Vole, seš v lese na větvi. Jo! Vír! Sova! Primá sova, vole. To není pohádková postava. Není, no, vůbec, jo, věci. A vy, vole, děláš randál. No. Hlahol! Hlasatel! Hlasič! Ne, vole, ty vole, hejkal! Tampon. To si někdy do buchty strkal tampon. Buchty si to... Počkej, vole, jasně. Aha, ty jsi nějaká náplň do buchty. Maková třeba. Tvarohová. Schránil si vejce, vejcovní. Vejcovní. Dobře, ty jsi kuchyňský. Do buchty. To se kouvá. Mouka. Pak je potřeba. Vejce. Hera. Sníh. Aha! A jo. A... A tak za půl hodinky do trubě. Aha! Jasný, vole. Droždí. Jsi s droždím kamarád? Ale taky trošku, no. S ním ještě kamarádíš? Droždím vejcem, jak to říkám. Co se dává, vole? A pozor! Pochutíš to. Vanilkovej cukr. Já myslím, ne. Jsi v pytliku? Co to nějak
nějaký recept od Ládi Hrušky. Přijde to na kine, že jo? Stále si to zvětší. No, ne, dobrý, pořád.